králíků, králičím hrobu. V současné době se České republice skáče kolem 240 cm do dálky. A světový rekord v této králičí disciplíně má hodnotu 300 cm, teda 3 metry. Skočil švédský králík do dálky. To, že králík se nejenom chová v klecích, po případě, že ho chová dědeček, babička někde v králíkárnách na vesnici a potom vám ho dá k obědu, tak mimo to může králíček i skákat přes tři. Teď vidíme Belinku, Belinka je malý vlíček, tento králíček je to Oliver. Vidíte sami, že tyto králíci už vědí, co se po nich chce. Trošku hlavička, že proč by to dělal, když se mnou není ten můj páníček. Historie králičího hopu ve světě je dlouhá zhruba 20 let a začali s tím v severských zemích. Ve Švédsku a v Dánsku začali první králíci. Vlastně vidět, že ten králík je šlechtěný s ušima nahoru a ty se jmenují papiloni. To je jako dostihový kůň, taky to nejsou žádný miláčkové, ale po výkonnostní stránce jsou tyhle ty králíci výborný. Skoku do dálky nebo do výšky patří švédským králíkům. Toto je Olda, jde druhé kolo, je to bratr Okyjety splašený. Vidíte, že ten teda není až tak moc splašený, že se králičí hop dostal sem do České republiky a už loni v roce 2013 na podzim proběhl v Havlíčkově Brodě. Proběhla první mistrovská soutěž mistrovství Evropy v králičím hopu s plašenkou a uvidíme, jestli se nám zastaví opět tí samý. Ona prostě ten velký kříž nemá ráda, no. Nechce se jí skákat proti té bílý stěně, což já docela chápu. Se mu běží dobře. Dobře. Dobíhá do cíle. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím.